Byl jednou jeden podnikatel, ze kterého velká voda udělala nezaměstnaného. Na okraji Terezína našel utopeného Wartburga a pustil se do práce. A pokračoval. Z různých vraků se stavuje nevídaná auta. Šestikolový Trabant, Traborex nebo Traboladu. Josef Kubeš nás vezme za Milošem Vrbkou a věřím, že i vy budete žasnout nad jeho šikovností. Dům Miloše Vrbky poznáte už z dálky. Ze silnice před Terezínem uvidíte na zdi viset kus Trabanta. A to je teprve začátek. Ke sbírání jsem se dostal vlastně až v roce 2002 po povodních, kdy jsem o všechny auta přišel a začal jsem toho svého prvního Trabanta vlastně dávat dohromady. Tak jsem se zajel podívat i na první sraz a na tom sraze prostě mě to chytlo. No tak. Měl jsem doma Trabanta, který měl totálně zrezlý podvozek, komplet s vlaštovkou Prahy. A kamarád měl zase doma na náhradní díly starou Ladu 1500. Takže vlastně z toho vznikla tady ta Trabolada. Žádnou velkou sbírku Miloš neplánoval. Klíčovým slovem se pro něj stal unikát. Ze šrotu a na koleni začal vytvářet auta, která nemá nikdo jiný na světě. Pustil se do křížení Trabantů s jinými auty a spojování několika vozů do jednoho supervozítka. Používám to spíš takhle kolem baráku, jo, když něco potřebuji převízt, přetáhnout, jinak jezdí to strašně, protože to má hrozný výkon a na to vlastně kolik to váží. Takže maximálně na nějaké ty akce na uzavřeném prostranství, jako na nějaký, když někomu se líbí pálení gum, tak není problém tady s tím předvízt, jo, nebo na sprinty. Miloš je takový autozáchranář. Auta, ze kterých jsou dnes výstavní kousky, často vytrhl hrobníkovi z lopaty. Platí to i pro jeho oblíbence, pro Trabanta Trampa. Jsem viděl, jak kluci vezou prostě rozřezanýho Trabanta do šrotu, ani nevěděli, co vlastně vezou za poklad. Jo. Bylo to teda šíleně zničený, takže mě čekala kompletní renovace. Lidé na srazech se otáčeli za Vrbkovými supervozy a Miloš mezi tím sbíral poháry za své modely. Ale takový pohár za malý dřevěný model není nic, co by ho ukolébalo k nečinnosti. Vymýšlel, co dál, a vymyslel kopii svého Trampa. Model v měřítku 1:2 se stanovým přívěsem, kuchyňkou a motorem z brusky od hasičů. Šlechtitel vozů neusnul na duroplastových vavřínech. Na koleni a hlavně ze šrotu se pod jeho rukama zrodil unikátní Traborex. Vypadá sice jako Velorex, ale z plátěného vozítka na něm není vůbec nic. Elektrikářské trubičky, jsem tam vodovodní trubka, na podvozku lešenářská trubka. Jsou tam použity některé díly z Trabanta, jako teda kompletní agregát, motor, převodovka, přední náprava. Přední okno je vlastně použito ze zadních dveří z kombika z Trabanta. Sám si vyrobil 4kolku. Udělal vozík za poníky, spací přívěs z Trabanta, trabantí limuzínu nebo tuhle 6kolku, do které se leze jako do sportáku. Padly na ní 3 Trabanty. Počkáme, až to přestane čoudit. Jdu začoudit dozadu. Na SPZkách má přihlášeno skoro 20 aut a hromada dalších ho čeká na zahradě. Teď jsou na řadě tyhle 2 Barkasy Framo a taky IFA F9, která kdysi patřila Ljubě Hermanové. Zachránce šrotu ve své šlechtitelské stanici dál kříží různé značky a na svět přivádí auta, která nemá nikdo jiný. Baví mě to. Jsem tam pořád něco s těma rukama vymýšlet a vyrábět. Hlavně zaujmout něčím, co třeba druhý nemá a takhle. A to jde jedině tak, když si to člověk sám vyrobí, jinak prostě není šance. Obrovský výbuch. Zaměstnanci utíkali, 2 zemřeli. Jen